Jsem na Reinbergovi. Prdík. Prdík, prdík, prdík. Dobrý. Nechci stresovat u sračky. Prdík. Nějaký jiný. Pojď. Jde další. Pojď. Vladislav. Jaký? Kámo, ten bude. Pojď. Kámo. Pojď, já ti věřím. Jenže, dá se si... Wanna paralyze? Isn't it enough? Pojď. Pojď, já ti věřím. Ty vole. Pojď, já ti věřím, pojď. Ty vole. Pojď. Ty vole. Pěkný. Pojď. Protože pičovina. Pojď. Ty pičo. Pojď. Ráda jak dom, to tady dom. Půjdeme si hrát. Udry. Pěkný. It's gotta be. No jo. Vladislav. It's gotta be.
Tak. Pičo. Čička, dobře měl být. Já taky, hej kámo. Pěkný. Není. Ten tak svině. Je prdík, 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 prdík. No. Já. Abych ho možná přehnal trošku. Ale fakt jako... Piča, na tyhle jsem čekal. No nejtěžší. Hej, další prdík. Kde by prý to? Pojď, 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 pojď. Na mě jde taky, ale Co? na mě jde taky. Ten nejtěžší. Modu jakoby. Který nemá... Bíp. 10 díváš, pičo. 10 minut. Pič. Pěkný. Měl Avo, že? Ne. Možná tak si to cítí. Já, UG. Prdík. Prdík. Já slzy. Pojď. Taky. Jo, tam přesně. Jo? Já jsem mrtvý. Jo, shut up, hoši, shut up. Píčo, to svědí. Ne, Jo. vole, je to hebky.